Jsme ve Velkých Němčicích a již z dálky slyšíme muziku a juchání krojované chasy. Lidé postávají kolem domu Stárky a v průvodu se vydávají ke starostovi. Stárci si totiž jdou pro své hodové právo. I tak by se dal popsat začátek májové slavnosti, o jejíž historii a zvicích nám více řekl její organizátor Jan Mrkvica. Má to takovou jistou tradici vlastně, že ve čtvrtek se doveze nějaká mája nebo nějaká co nejlepší, v pátek se staví samozřejmě a potom v sobotu už samotný proces, jak jste již viděli, prostě u prvního stárka se sendou první stárci, u první stárky se sendou holky, kluci si jdou pro holky, potom si tady ze starosty buď nahody jako požádají o proces hodu. Teďka tady na májovou zábavu je to o tom, že ho pozvou na májovou zábavu. A co se týče jako takové té organizace, tak vlastně to hodně spolupráce nejenom mezi stárkama, ale i naší organizací jakoby tělovýchovnou jednotou. A ono to má takový široký záběr, protože tam ještě fungují zahrádkáři třeba, kteří těm stárkům nechávají víno, ale samozřejmě stárci pomáhají při výstavě vín, stárci pomáhají. Má to takový široký záběr, jako opravdu. Zatím ta tradice funguje, sice samozřejmě jsou i určitý problémy, jakože s háněním prvního stárka, první stárky a tak dále. Ono tady tradice je taková, že na májovou zábavu by měl být vždycky nejmladší z ročníku, což znamená jakoby nejmladší stárka, nejmladší stárek a náhody naopak by měli jako první stárek s první stárkou být nejstarší. Jo? Tak to by to mělo fungovat, ale samozřejmě ono je to dneska tady dost celá náročný, jako organizačně i pro ty rodiče, takže ono někdo to vezme, někdo to nevezme. Jo? Takže ono je to celkem to. Letos teda shodou okolností, můžu se teda pochlubit, to vyšlo na mě nebo na našu rodinu, že nejenom, že organizuju jako hlavní organizátor májové, ale mám i prvního stárka, když jsme věděli, že se už narodil, tak jsme věděli už v jeho narození, že bude první stárek vlastně v roku 2017 na májovou, protože je nejmladší v ročníku. Podle historie, do historie jsem nějak nikdy nepátral, ale vlastně co to začínám dělat, nebo co jsme tady, i když i rodičů se ptáme, tak dříve ten kroj tady nějaký nebyl, ale od už jisté doby se používají zde kyjovský kroj, protože ten kyjovský region je tady přece blíž, takže zde nikdo vlastně svůj kroj nemá, ono zaprvé je to náročný a nejsme, bych řekl, takový kulturní ještě, jak by Bílovice, Pavlovice nebo tak, ale máme zde jednoho pána, pana Jaroslava Samsona, který vlastně pátrá a dohledává němčický kroj, byl i zveřejněn, má ho vlastně ušitý, sám si ho nechal ušit, i když jsou nějaké svátky, jakoby Velikonoce, Vánoce, on v ním vyjde, ten pan Samson, řeknu, do kostela na ty svátky a předvede vlastně ten němčický kroj. Jinak ten němčický kroj, vlastně tady žádný němčický kroj neexistuje, vlastně používáme ty kyjovský kroje. Starosty se stárci i hosté přesunuli do místního kulturního domu, kde se celá společnost veselé roztancovala. Nechyběl slavnostní nástup stárků, který provedli formou pochodu a poté tradiční tance.
podařilo se nám na chvilku vytáhnout z kola hlavního Stárka a Stárku, aby jsme se zeptali, co je na hodových slavnostech baví. Celý život jsem vyrůstal na dědině, takže já v tom žiju a tak je srdeční záležitost. Tak tady po okolních dědinách jsou ty hody častý, takže ty lidi tady jsou na to zvyklí a tancují vlastně víceméně furt a i folklor. Tak baví mě na tom, že se člověk napije, zatancuje si, sejde se s lidma, co má rád a užije si to. Tak každý v tom má něco svýho, že jo? Tak holky baví třeba ty ruční práce, co jsou ty růže, mašličky jako na sol a takhle. Kluky baví ta práce kolem máje, tancování a zavádění holek. Udržení lidových tradic je v dnešní době čím dál náročnější a proto patří všem organizátorům, rodičům i Stárkům velký dík. Je to přeci jen práce, která se dělá v osobním volnu a z lásky k tradicím. Proto na závěr reportáže ještě všem zúčastněným poděkoval starosta obce František Smetana. Já bych chtěl hlavně poděkovat našim Stárkům a organizaci tělovýchovné jednotě Sokola, kteří se postarali o zdárný průběh májových dní, konkrétně tady té májové odpoledne tady toho průvodu. A taky samozřejmě všem občanům, kteří přišli podpořit tady tu akci. Chtěl bych poděkovat za to, že tady tu tradici Stárci i tělovýchovná jednota dodržují a předpokládám nebo těším se na to, že i v dalších letech tomu bude i nadále takhle. A protože se májová slavnost povedla a potěšila plný sál lidí, tak se i my v RTVJ těšíme, až se zde znovu všichni setkáme na němčických hodech.